Takže čau lidi, tady jsem zase já, Smixy, a dneska si ukážeme mod Clay Soldiers. A no, tak to ukážu vám všechno, co o nich vím a tak. Clay Soldiers to je Clay mod, spíš, no, kde máte takový vojáky, malí, který jsou z líny. No tak, tady je moje arena. Tak si tady ukážem. Tady Clay Soldiers items. A dáme třeba bílý a modro světlý. Tak tady k tomu jsou taky ty zvířata, že na nich pak můžou jezdit. Každý bude mít jednoho krále. Ten se dělá, že jim dáte to zlatý nugget. Oni si to dělají jako to, jako korunu. A ještě bude jeden kůň. Tady. Tak. Tak si dáme. Co to bude, jsem si tam dal moc jiný modu, no. Tak tam dáme ty malý Clay Soldiery a tady musím rozbít sklíčko. Vezmu se ještě sklo, abych to dal pak zpátky. No, tak tady budou bílí. Dáme jich každých 5. Tak. Jednu korunu. Tady to nekrál. Jednu tady tu tyčku. Klima. Ty. A dva koně. Dva. Jo. Tak, teď jdeme na další a pak je necháme bojovat proti sobě. Takže takže půjdeme sem. Teď 5 tady těch soldírů. 1, 2, 3, 4, 5. Jedna korunka. Ještě třeba. A jedna ohňová tyč. A dva koně. Ten král jich je nějaký tu není. Ne. Tak. Takže je necháme bojovat, no. To si dáme pryč. A jde se na to. Wow, takový fail. No, tak jděte dopředu. O čem by šli? Tady už jsou. Takhle. Počte. Co to ještě budu dělat? Hmm.
Isso é bom. Tô aqui de tô sacralando. Não. Não sei qual que faz mais esse crawler. Deixa eu ver. Tá claro. Respondi o chão aqui, o Asle, pra que você trouxe o meu azul. Tem a grana aí. Tá tudo abrindo. Kral Horin. Zase vyhrajou bílý přání pro dohně. Už tam taky někdo nemáte? Jo. Běž. Běž, kámo. Tady už vidíte souboj. Jo, tou zlatou tyčkou, kterou jsem jim dal, tak s tím je můžou, s tím můžou schořet, no. Tak to bylo rychlý. Tady ještě jsou nějaký. Řekl bych, že vyhráli bílý. Takhle. Tak máme červený. Ne, to jsou redstone. Teď by to měli vyhrát ty redstone, bych řekl. Že jsem jich tam. No. No. Jo. Takhle vidí. Můžete vidět jako oni. To je ten týpek, kde na krále. To je ta arena, je spíš myšlená na jiný moby, ale tak zkusil jsem to. Tak. Hráli redstone. V dalším díle si třeba vám ukážu někdy, co můžou mít ty clay soldiery, kolik barv je a nějaký extra. Tak čau.